spousta lidí. Přišlo se podívat na premiéru. I lidi, kteří nevypadají, že jdou na premiéru. Ještě o tom ani neví. Tady vítáme no, premiéry našeho filmu Šachmat. Jak vidíte, šachy je velmi jednoduchá společenská hra, kterou umí téměř každý hrát. A právě o této hře jsme chtěli natočit film. Ten film jsme natočili, scénář jsme napsali zhruba za týden, točili jsme další týden, střihali 2 týdny. A za 4 týdny s žádným rozpočtem, s naprosto nulovým rozpočtem jsme se strojili film, který má 10 minut. Tak a po krátkém, jelikož tyhle řeči většinou bývají docela nudné pro diváky, tak po krátkém traileru jistě z naší produkce uvidíte samotný film. Takže my už tady stojíme před budovou DDM po skončení filmů a čekáme, až diváci vyjdou ven a zeptáme se jich na pár otázek. Byl jste spokojený s filmem? Já jsem naprosto spokojený, úplně nadšený. Lidi v plném sále, naprosto plný sál a stále lidi chodili dál. A navíc lidi to hodnotí, že to byl skvělý, úžasný zážitek a všechno. Takže jste z toho nadšený. Bylo to to, co jste očekával? Nebo bylo to něco Já jsem teda příliš mnoho neočekával, abych potom jako nebyl zklamaný, ale jako myslím, že určitě já jsem spokojený. No své, dobře. A jak dlouho to trvalo, to natáčení? Samotné natáčení trvalo zhruba 5 dní, střihání toho filmu trvalo 2 týdny a scénář jsme psali zhruba 3 dny. Dobře, dobře. A vy jste byl režisér tohoto filmu. Režisér, ano. A vlastně scénář psal tedy kdo? Scénář jsem psal já, námět psal Tomáš Liga, můj kolega. Aha. Dobře. A já jsem byl také zároveň kameramanem a kaskadérem toho filmu. A vlastně, když jste teď ten film ukončili, to natáčení, oddechli jste si, nebo řekli jste si, a konečně už to máme za sebou, nebo? No, myslím, že spíš jako co bych jako řekl, že jsme si řekli, a teď půjdeme dál. Dobře. Tak jo, mohl byste ještě říct tady jméno? Já jsem Vojta Černý, režisér filmu Šachmat. Já bych se vás ještě jako herce chtěl zeptat na pár otázek. Užil jste si to? Užil, určitě natáčení užil. Jo, byl to pro vás úžasný zážitek. Úžasný ne, tak měl jsem větší zážitky. Ještě větší. Tohle bylo dobrý. Překvapený jsem. A byl jste vůbec rád, že jste si mohl něčeho takovým zahrát? Jo, určitě. A když jste to slyšel, že si v něčem takovým zahrajete, jaká byla vaše reakce na to? A kluci říkali, že se mi ta postava hodně podobá, jak jsem říkal, tak nebudu muset moc hrát. Takže je to takový flegmatik. A chtěl byste něco vzkázat tady do kamery? Ahoj. My jsme s pánem chtěli udělat takový malý rozhovor ohledně tohoto filmu. Já dám ještě tak vědět jako znamení, nenapadně. Ne, radši ne, prosím vás. Ano. No, líbil se vám film? Úžasně, nejlepší film, na kterém jsem fakt v životě byla. Já jsem neviděla lepší, úplně režie super. Aha, tak to je výborná zpráva pro režiséry tedy. A vytkal byste něco přímo filmu, co se vám tam nelíbilo, nebo? No, já bych řekla, že dokonalosti se nedá nic vytýkat, tak jako... Tak jo, tak to je paráda. A mohla byste ještě tady do kamery říct své jméno? Víte, já jako radši zůstanu neprozrazená. Jo, dobře. Tajná faninka. Aha. Líbil se vám film? Jistě, jak jinak, to bylo prvotřídní, akorát ta kvalita teda, jo, měl byste si pořídit lepší. Podotknul byste něco, přímo jako vytknul byste něco, co se vám nelíbilo? No, tak jako ochranka se chovala taky slušně, atmosféra byla celkem příjemná, takže já si myslím, že není problém. A akorát by tam mohli trošku uklidit, teda, než tam pustili. Když jste se o tom dozvěděl, že bude tahle ta premiéra tady, tak jsem byl hrozně nadšený, ano. A vlastně řekl jste si hnedka, že tam prostě půjdete, nebo vás někdo k tomu musel donutit nějakým způsobem? Ani ne, tak různě, to spíš jako jestli budu mít čas. Tak jo, ještě kdybyste řekl své jméno tady do kamery. Ano, jmenuji se Petr. Dobrý den, se jmenuji Michal Liga, jsem z televize Černý a chtěl bych se vás zeptat na pár otázek. Ohledně toho, jestli se vám líbil film. O tom nemůžu mluvit. Aha. A vy tady děláte ochranku, je to vaše práce? To taky nemůžu mluvit. Aha. Takže a vy jak se jmenujete? To taky nemůžu mluvit. Můžete. Tak jo.
Dobrý den, my jsme se vás zeptali na pár otázeček tady pro televizi Černý. Líbil se vám film? Ale jo, dobrý. Jo, dobrý. A podotknul byste něco, jako třeba přímo, to něco se vám nelíbilo? Co tam bylo jako úplně hnusný, nebo něco takového? Ne, bylo parádní. Vůbec se nemusíte bát se tady vyjádřit. No. Takže a ještě vaše jméno, mohl byste tady říct do kamery přímo? Marek. Jo, Marek jo. To bys co? Já tady na to mám právo. Vemte štáb kontra. Pojď, ale jo, jsme lidi. Vypadni okno, Dobrý den, my jsme z televize, se s vámi chtěli dělat rychlý rozhovor. Líbil se vám film? Líbil se vám tady film? Ano, Jo. To byla asi nějaká velká událost. Je to určitě zajímavá událost. jako já jsem velká faninka vážně. Spousta lidí vidíte to prostě náš nový film, jako nepíšu, že nevidí takovouhle popularitu. Opravdu jsem nadšený z toho, co se tady odehrává. A Věřím, že to bude dobře pokračovat dál. jak dlouho vám to trvalo, tenhle film natočit? V podstatě jsme natáčeli 2 měsíce, to natáčení probíhalo asi týden a půl a pak to šlo hravě. Ve střížně jsme v podstatě dotáhli ten film. A těšil jste se na premiéru? Se těšil velmi dlouho. To bude vše pro televizi Černý, Michal Liga.